Dva Češi. Romčo, co je to za fotka tady, prosím tě? Tohle je stará fotka z roku tak 1900. To vlastně tady našli a je to fotka ze začátku té slévárny. A jsou tam vyfoceni všichni dělníci, včetně děcek, a je to tady na dvoře. Ta fotka vlastně nás nakopla k tomu, aby jsme něco podobného udělali teďka, v naší době. No. A tady je takový člověk tajný, který je v jednom otevřeném okně, není skoro vidět. Tak je to jak z filmu Zvětšenina. To je čistý tisk. To je čistý tisk. Já jsem to nafotil na film, vyvolal jsem to a pak jsem to naskenoval a udělal jsem velký tisky na kovovou desku a to mě Milan dal do rámu. Já tak nesnáším, vždycky to vyměřuju a pak to stejně dopadne blbě. S panem Večeřou jsme se domluvali, že uděláme slavnostní odhalení, že to mám schovat, že chce, aby to bylo fakt odhalení fotografií. Jdeme. Já jsem vás neměl spočítat, Tak se rozsuje, jo, jasný. Já tady stojí kotový plevák. problému, my jsme se tady jenom s Romanem jako na začátku tak jako potkali. Jo, tak to je hezké. Taky se nám zapivalo. Na zapití. Já bych fakt cíček, Já nejsem šerif. Fotograf šerif. Fotograf šerif. Dám na mě než sáš. A máte rádi fotky? Любíte foto? Ne. Любиш фото? Jo. Jo? Já myslím, že to bude cajk. Já se těším. Jo, já ne. No počkat, já musím značka. On je z druhou stranu. Samozřejmě, já bych tam nemohl chybět. A máte rád fotky? Prosím? Máte rád fotky? Jo, mám. Co vás baví na fotkách? Vzpomínka a hezký holky, pokud tam jsou na těch fotkách. Tady Fuchse je jich dost. Rád bych vás přivítal na vernisáži pana Hrabana France, který byl tak laskavý a dělal tady, já pevně věřím, krásné dílo, které nás všechny přežije. Kdysi před asi 120 lety tady vznikla fotografie, podíváte se potom na ní. To byli naši předchůdci. No a slévárna pořád stojí, a nejen, že stojí, ale dokonce stále vyrábí. A tak se stalo,
že jsme v současnosti nejstarší funkční firmou v Brně. Ani nevím, čím jsme si to zasloužili. S Romanem Francem, ten když přišel poprvé do kanceláře, tak co to je? Co to je? A proč to neděláte tak? A proč to neděláte jinak? A tam jde vlák, vlaštovka. A skákal z jednoho tématu na druhého, takže mě se těžko držela koncentrace, abych vlastně pochopil vlastně, co Roman chce. Roman to ještě tehdy nevěděl samozřejmě, co chce, protože on potřeboval nasát tu atmosféru v té slévárně. To trvalo možná několik let. S Romanem Francem jsme několikrát prošli slévárnu, byl neukázněný, byl na poznámku furt, do všeho se pletl a vstál vždycky tam, kde stát neměl, protože vždycky hrozil mu nějaký úraz. A takhle jsme prostě proplouvali tou slévárnou. Ty fotky se stanou součástí té jídelny, budou tady už na furt, dokud je nezničíte při vánočním večírku, nebo prostě to je v pátek, tak uvidíme, no. To je první fotka společného obědu. To je Takové fotografii dlouho neviděl. Super, moc pěkný. Nádherný. Nádherný. Nad očekávání. Pan Franc. Teďka hledáme mezi těma holkama, která je tam nejpěknější. Zatím ji nemůžu najít, ale je určitě tam je. Nejhezčí ta s tím komínem. Určitě tam je a jedna z nich to bude. No. Teď nevím, teď nemám brýle, víte, protože já jsem nepočítal s tím, že to bude tak nádherný. Říkám, uvidím to i bez brýly, ale bez brýly to fakt opravdu nevidím. Tohle je mistrovské dílo. Focení to probíhalo, to bylo něco jak ve školce, bych řekl. Si nás pán vodil, ale v pohodě, dobrý. Jo, no to bylo náročné, dirigovat po takový velký množství lidí, že? To musel pěkně všechno nachystat a zakomponovat a ty běž tam a ještě se to jako často upravovalo všelijak, jo, že jo, pivo dejte sem, jídlo sem a takový, takže ono to bylo docela náročné. No, jsou nádherné, pěkné, moc hezké, uvěřené. Má to smysl dělat takové fotky? Určitě. To 100%, protože máme nejhezčí památku, ne? To se tak často nepodaří. Já jsem tady, pak jsem tady schovaná a pak jsem tady schovaná. Vznikly vlastně 3 fotky. Já jsem, jak už to u Romana taky bývá, že nevznikne jenom jedna, vznikl takový triptych a myslím si, že to skvěle pojmenoval vlastně pan Večeřa, kterýho vnímám jako neskutečně skvělou duši celé téhle slévárny, tak ji pojmenoval jako tu kontinuitu, právě tu hromadnou fotku těch stojících zaměstnanců, na kterou se teďka dívám. Mezi těmi starými budovami, zároveň fotka vyjadřující právě tu práci toho pracovního prostředí, ve kterém ti zaměstnanci se pohybují a pak toho zaslouženého odpočinku v té jídelně. Myslím si, že ten román vystihl tu atmosféru té slévárny a úctu všech těch lidí, kteří tady dělají úplně neskutečně skvěle na těch 3 fotkách. Ta akce byla super. Pro mě bylo nejlepší, že se spojili moji kamarádi a lidi z mého prostředí s lidmi, co tady pracují. Jsem se bál, jak to, co to řeknou, jestli se jim to bude jako líbit. A vlastně myslím si, že ty ohlasy byly dobrý. Já chci, aby to bylo jako vzpomínku.